proti zlu a útlaku plechovkářů. Ve zbraně a budu bojovat proti útlaku plechovkářů, zkráceně. Přeji si stát se rytířem. Přeji si stát se rytířem. A být se za věčnou slávu klubu. A být se za věčnou slávu klubu. Přeji si stát se členem svatého klubu Motofilie. Přeji si stát se členem svatého klubu Motofilie. A nikdy jej nesklamu. A nikdy jej nesklamu. Pronesli si teďka přísahu, která tě zavazuje býti věrným členem klubu Motofilie. Přistup a napij se krve Motofilie. Na klub. Vězte moje ovečky, tento váš nový bratr, chovejte se k němu jako k jednomu z nás a vyzývám vás, abyste momentálně přijali za svého bratra a přivítali se s ním. Asi podáním ruky. Hurá, hurá, hurá! Zdravíme tě mezi nás. Prokurátor jest, ahoj. A co s ním máme udělat teďka? Díky za tu možnost. Víš, já mám tu louč tady. Do nosu a do oka. Ne. Vítej mezi náma. Díky, díky. Hej. Dík. Já bych tuhle značku přesunul tady. A teď toho psa teda. Pat. Já jsem asistent, jo? Teďka. Pravá ruka. Já jsem levá ruka Goldyho teďka. Pravá. Ale pozor, tady je elektroinstalace. Instalace není čím. Jo, sorry. Třeba ji použijem.